Chytej ho, chytni ho! Chytni ho to lono! Hele, pořádně si ho zaváž na ruce, jo? Držte se toho lona, jo? Pojďte tady, jo? Tady vám pomůžeme nahoru, pojďte! Hele, se stan dolů. Platán, platán, já 113, pána máme vytaženýho z vody za pomocí vrátcího bytlíku, jo? Teďko si sem budu volat záchranku na místo. Výborná práce.